začali poslední šesté pokusy v dálce a Kolotyjová z Ukrajiny uzavřela soutěž výkonem 545 a zůstává osmá, neposune se. Ve výšce rozhodnuto, protože Bajkstytejová nedala 182, třikrát schodila, když to Maja Nelsonová na podruhé 102,80 skočila, vytvořila si nový osobní rekord a stává se dorosteneckou mistryní Evropy. Švédsko má zlatou medaili. Mělo zatím dvě stříbra a jeden bronz, teď se dočkali zlata. Tak, zřejmě představovačka nebude, tak si to řekněme takhle v tom ptačím pohledu, v té ptačí nadhledové perspektivě. Od vnitřní dráhy Alex Knips, Velká Británie, 53,12. Ve druhé dráze Valentin Herman, Francie, 53,19. Ve třetí dráze Emil Agiekum, Německo, 52,12. Běžec Nové pleti. Čtvrtá dráha Ital Alessandro Sibilio, 52,22. Pátá dráha favorit favoritů Alejš Poras, 50,38. Šestá dráha Jeroteos Tricas, Řecko, 52,71. Sedmá dráha Tom Schröder, Německo, 52,40. A osmá dráha Charles Lego, Francie, 52,49. Suma sumárum, jasný favorit v páté dráze a pak od třetí do osmé dráhy, kromě té páté, může mít medaily kdokoliv jiný. Pokud by to byl někdo v první a druhé dráze, pak by to bylo velikánské překvapení. Španěl už má překážky jako první. Zase jde suverénně s náskokem tak půl vteřiny přes překážky jako jednička. Za ním se vytahuje Řek Dricas. Ale jinak je to vyrovnané. Tak, Alejš Poras, devátá překážka, je před ním poslední, desátá a velikánský boj o stříbro. Je tam Sibilio z Itálie, ale ten se ještě tlačí do Španěla a Sibilio vyhrál, Poras druhý a Agiekum třetí, tak to je obrovské překvapení. Alejš Poras nedokázal potvrdit svoji kvalitu v běhu na 400 metrů překážek. A Alessandro Sibilio, který je z těch borců, kteří byli na startu až na šestém místě co do času a měli to z 52-22, vyhrál. Ale ten jeho finish, ten byl opravdu úžasný. Němci na třetím a čtvrtém místě, třetí Emil Agiekum, čtvrtý Tom Schröder. Ale každopádně veliké překvapení, že Španěl, který suverénně vedl letošní evropské tabulky, a to je na té atletice nádherné, že čísla a statistiky jsou sice užitečné a orientují vás, ale pak v tom vlastním závodě. Španěl to evidentně trošku v tom tbiliském počasí přepálil, i když by měl být na takovýhle horko zvyklý samozřejmě. No a dopadlo to tak, že Alessandro Sibilio chytil šanci za pačesy, na té deváté překážce se začal utrhávat od Agiekuma. Rekord pro tohoto Itala měl 52-22, poraz 51-56, Agiekum také obrovský osobní rekord 51-80, Lego 52-09, Schröder 52-54, Tricas, Knips a Herman, takové pořadí.